Asistenční systémy k vsteku nebo k užitku. Co takové předkolizní brzdění? Řídíte si svačinka, káva, telefon v ruce, dítě na kole a najednou průšvih je na světě. Kéž by to auto umělo brzdit samo, co? No jo, jenže ono to umí. Předkolizní brzdění hlídá provoz před vámi. Pokud auto, které následujete, náhle zabrzdí a vy nedáváte pozor, vyšle systém akustické i vizuální varování na digitální přístrojový štít. Pokud na varování nedbáte, umí auto i samo zastavit, případně zmírnit následky kolize. Takže teď už víte, tak u dalšího asistenta. Čau!